Dobrý večer. Já jsem rád, že jsme tady, že jsme to dneska vzali, tuhle příležitost, by tady na tom nádherným Bohem stvořeném místě věřím, že je tady opravdu příjemně a nádherně a užíváme si to. A jenom, když ještě budeme pokračovat tady, protože víte, Boží duch se vznáší, Boží duch je tady pořád, všude na zemi. Každý to trošku vidí jinak, ale Bible říká, že je tady, že je na této planetě přítomen. Když my uctíváme živého Boha, když my uctíváme Pána Ježíše Krista, když mu zpíváme jednoduše, tak Bible říká, že on přebývá. A my to můžeme vnímat a my to můžeme cítit a naše životy se můžou měnit, protože on je tady, on je s náma, on je všude, on je právě teď na tomto místě. A já vám jenom chci přečíst, protože ono obživuje Boží slovo. Já držím Bibli Králickou ve své ruce. Takže vám přečtu jenom pasáž určitou, která by se měla připojit k té zprávě, kterou jsme tady slyšeli o Kristianu Davidovi a jsme tady v Ženklavě a říkali taky David, Rafael se jmenoval, ten přede mnou, ten před hodinou, co tady mluvil. Takže jenom krátce, já nebudu kázat, nebojte se. Je to spíš takový prostě jenom pozbuzení a něco, co věřím, že Boží duch dělá právě teď, víte, na této planetě. Chcete něco z Božího slova vědět, co Bůh tady dělá? Tady je napsáno Marek 4:28, potom řekl, Boží království působí tak, jako když člověk hodí zrno na zem a spí a vstává ve dne i v noci, to zrno klíčí a roste a ono neví jak. Země totiž plodí úrodu sama. A tady bych možná přestal, to slovo je úžasné. Tady je napsáno, že země totiž plodí úrodu sama. A něco se děje, víte? Já věřím, Pán Ježíš tady mluví, toto je podobenství o rozsévači, mluví tady, že Boží království je jako pole nebo úrodná půda, kde přijde zrno a to zrno prostě padne do té půdy. Končí to tím, že ta půda, ta země, plodí úrodu sama. A my jsme to viděli na Kristianovi Davidovi. To, co Bůh udělal skrze jeho život, skrze jeho otevřené srdce, protože ta úrodná půda, nebo ta půda, je lidské srdce. To semeno je Boží slovo, o čem tady Bible mluví. A ti rozsévači jsou lidé. Takže my jsme dnes odpoledne tady, ne náhodou nás Pán tak posílá, víte? Že jeden žalm říká, že jsme jako lid chodící sem i tam rozsévající drahé símě. A my jsme dnes tady, jsme rozsévali drahé símě do té půdy, tady do zpátky, protože Pán měl úžasné věci, jsou tady obrovská historie v této vesnici. Tady to řve. Historii a žve. A my tady žveme taky dnes. Nicméně duchovně já to můžu. Já jsem byl shodou okolností před týdnem v Hernhutu, neboli v Ochranově v Německu, kde moravští bratři byli. A dneska jsem tady a je to pro mě fakt jako takový silnej pohyb v mém srdci, protože věřím, že Bůh hýbe, zasévá nebo dává to símě a hýbe touto zemi. Hýbe nejenom Ženklavou, nejenom Českou republikou, ale když se dneska díváme na muslimský svět, tak se všechno hýbe a všechno je v pohybu. Proč? Protože Bůh ještě, Bible říká, že ještě jednou pohnu nebem i zemí. Ještě jednou pohnu vodou i suchostí. Vším Bůh bude hýbat a hýbe. A my si tady můžeme říct v těch horách, ne, tady se nikde nic nehne, nepohne. Ale vy jste zažili, před rokem to byla ta povodeň tady, zažili jste tady pohyb jakýsi, co se tady leta nedělo. Víte, a Bible říká, tato kniha říká, že se tady budou, že na této planetě se budou dít tyto věci a Pán Ježíš nás, věřící křesťany, utěšuje, říká, musí to všecko být. Musí to tak být, ale vy nebuďte smutní z toho, protože se přibližuje den vašeho vykoupení. Ten den se přibližuje, kdy Pán Ježíš přichází. A proto tady hořel Kristian David, proto hořeli lidi, kteří kázali evangelium.
A my se nedali zastavit, víte? Takže mě už se snažilo zastavit tolik lidí, že tak to je prostě v životě. Ale my milujeme každýho, je tady Boží láska, je tady Boží duch a ten se nedá zastavit. Mimochodem Kristian David řekl, že Boží lid je pokolení, které nikdy nevymizí, víte? Boží lid je nevyměnitelné, nemůže ho nikdo zastavit, vymítit. Takže tady tyto verše říkají, že ta země plodí úrodu sama. A my to můžeme vidět a já očekávám osobně velký pohyby tady v tomto národě. Velký pohyby v Evropě. Drazí, Evropa je na pořadu dne. Evropa je na pořadu dne. V Evropě se budou dít velké věci a my budeme pravděpodobně u toho, protože to, se to stane za našeho života. Takže já se chci jenom krátce modlit. Modlitbu a požehnání tady tomuto kraji, této zemi, protože úroda bude vydávat, ta země bude vydávat úrodu sama. Ta země to dá sama. Kristian David byl to símě, který zapadlo, prostě on obětoval sám sebe a obrovská úroda vzešla nejenom tady v Čechách a v Německu, ale po celé planetě, kdekoliv přijedete. Já jsem byl v Indonésii a když jsem jim vysvětloval, že jsou z Čech a z Moravy a z Československa a tak dále, tak nevěděli, o čem mluvím. A když jsem jim řekl moravští bratři, Moravian brethren v angličtině, tak věděli všechno. Protože o moravských bratřích my moc nevíme, ale celý svět o nich ví, nebo kamkoliv přijedete do Ameriky a tak ví, kdo to je, Morav vědí, kdo to byli. A to byla obrovská oběť od Kristiana Davida a od dalších, kteří to udělali. Takže pane, my ti děkujem za to símě, za úžasné símě, které tady bylo zaseto, za semeno, které vyšlo tady odsud z této půdy, z této země a bylo zaseto do evangelia, bylo zase to do misie celého světa. A my věříme, že ten duch je tady a že to pomazání je tady, že duch Boží je tady. A že bude kázáno toto evangelium, jak tvoje slovo říká, pane. Toto evangelium mého království bude kázáno všemu světu, všem národu, na svědectví, že já jsem Bůh, já jsem živý Bůh, říká pane. Toto evangelium bude kázáno a tehdy přijde konec. A proto my jsme tady dnes, aby toto evangelium mohlo být tady kázáno, aby jsme zasévali, aby přišel růst, přišel vzrůst. A ten duch Kristiana Davida, ten duch moravských bratří je neodňatelně tady, je na této zemi, je na tomto národě. A ať si říká, kdo chce, co chce, tady budou sedět věci v České republice a na Slovensku a v Evropě. Takže očekávej to a připoj se k tomu, protože to je to, co Bůh bude dělat. To je to, co Bůh vždycky dělal. Snažil se pohnout lidma, kteří ho milovali, kteří ho hledali a přišla obrovská úroda, sklizeň. Na jednom místě pán volal a říkal, žen je mnoha, ta sklizeň je mnoha, ale je málo dělníků. Takže se říkal, modlete se, ať vyjde ta žeň, ať vyjdou dělnici na tu žeň, ať je ta žeň, ať je to sklizené. Můžeme všichni jenom krátce povstat, jestli chcete, nemusíte, jestli chcete, můžete povstat a chviličku se modlit, chviličku dát čest pánu a děkovat mu za tuto nádhernou půdu, za to místo tady. Pane, my ti děkujeme za Ženklavu, my ti děkujeme za toto místo, my ti děkujeme za všechny ty věci, které se tady staly v dávné minulosti, které se tady dějí dnes. My jsme tak vděční, že tady můžeme být. My jsme tak vděční, že jsi povolal lidi z tohoto místa a že to uděláš znovu, pane, a že to děláš znovu. Že toto místo je pro tebe drahé, vzácné, my žehnáme Ženklavě, a my žehnáme tomu probuzeneckému hnutí, které odsud vyšlo a my víme, že to budeš dělat znovu, protože to děláš už minimálně 20 let v tomto národě a my očekáváme ten růst a my očekáváme probuzení a kázání evangelia jako nikdy předtím. Díky tobě, Otče, díky tobě, Otče, my vyvyšujeme tvoje jméno ve jménu našeho Pána Ježíše Krista.
Amen.